dneska uvidíte nový barák, lepší skin a nové místo. Čo se děje, mé jméno Matematy, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme opět Minecraft. Minecraft číslo 4, jak se na začátku mohli slyšet. Dneska nové místo, nový barák a lepší skin, který si rozhodně za chvilku uděláme. A nebo lidi, víte co, já vám ho radši ukážu. Takže náš nový skin bude jeden tady z těchto. Ale asi si vybereme Steva. Já nevím. Já jsem pana Perníčka. Ach jo, můžu pana Perníčka. Tak se asi vybereme. A doufejme, že ho máme teďka. Takže jo, jsme zpátky ve hře a... Doufejme, že máme, yes, máme nový skin, no lepší, moc není, ale máme nový skin, protože tam se mi moc nelíbil, takže jo, máme nový skin. Tady ten písek tady můžeme rovnou nechat a budeme mít lepší místo někde v lese. Kde tady u pouště rozhodneme. Já jsem se dal někde tady. Tady budeme a dnešní video bude hlavně tím, že budeme těžit. Tady si uděláme lepší barák. Tady si rozhodně uděláme lepší barák. A jo, já se tady rozmístit takhle věci. Cipéka nemusíme, jdeme spát. A další den si uděláme lepší dům. Takže vyšli jsme a je další den. Dal jsem si tenhle skin jenom proto, že za chvilku bude zima a tohle se tak zimně trochu hodí. Takže první věc bude... Udělat si ze všeho dřeva, tady... No, teď mi to roztrhlo uši. To jsem trochu pokazila, ale nevadí, mi to udělat takový menší důmeček. Trošku kazím. Ale snad to nevadí. Teda představovala jsem si to trošku jinak, ale... Aspoň půjdeme levé ruce... levé pravé. Nemám tak chápet, jak se to říká, tak... Jakože mám... To je jedno. Takže samozřejmě si uděláme takhle cobblestoneové, teda myslím si, že to je cobblestone, vypadá to spíš jako cihly, ale ty svině, doslova svině, pojď sem. Au, ty mi to úplně rozbilo uši, protože já jsem měl na max zvuky, samozřejmě doufám, že jste mě do teďka slyšeli, protože v minulém videu jste mě moc neslyšeli, jsem se na něho díval a doufám, že vám roztrhnul už moje intro. Doufám, že teďka mě aspoň budete slyšet, protože snažím se mluvit fakt nahlas a už mě to docela štve, jak mluvím nahlas. Protože já moc nahlas nemluvím, takže... Ne. Tak to? Tak. Dobrý. Mhm.
Uděláme si dveře, kde jsou dveře. Tady jsou dveře. Ironové dveře nechceme. Nebo mohli bychom si udělat ironové dveře, ale to už jednou jsme si udělali dřevěné. Tak, teď musíme zničit tady stromy. Musíme zničit moje kamarády stromy. Aby jsme mohli mít na hezký baráček. Ježiš, já se bojím, že mi nevíde, že je dřevo. Co udělat ty pelíře z těch dřev. No, tak doufejme, že mi vyjde dřevo. Úplně v pohodě. Takže snad budeme mít i na nějaké ty normální, jakože, chápete? Na tyto, které právě držím v ruce. OK. To nevíde. Mám přesně na 4 zdi. Ach, jo. Jako vážně. To bude trochu těžší, než jsem čekal. Nebo uděláme s takovou troj, aby nám to vyšlo. Což je dobré. Dáme mít ještě na 4x to. Moje matika asi bude nesprávná, ano. Moje matika je správná, oh. Nevadí. To se časem spraví. Protože už za chvilku zase bude tma, což je blbý. Ještě, že jsme takhle blízko pouště, takže si můžeme udělat okna. To. U okna. Tady bude takové velké okno. Tady bude normální. A to hnusně, takže to uděláme takto. Jo, a střechu uděláme v dalším díle, takže hezké místo a hezčí barák už máme. Teda. No, a teď už se vrhnul dron do toho těžení. To je bude easy. No tohle bude spíš takové kratší video. Teda předpokládám, že to bude takové kratší video. Protože to minulé se to zpracovával na YouTube tak hodinu, pak se ještě vyvíjelo tak hodinu, takže to bylo trochu blbé. Ale počkáme se do 10 minut a to ukončíme, protože já prostě jsem vždycky rád, když ukončím video, teda když to video udělám, což je super. Když to video dodělám, takže všechno práci už mám za sebou. Dobrý, moje uhlí je tady. A teďka to trochu zabolí, protože protože nemám dřevo, za prvé, za druhé. To jsou dva stromy na sobě, nebo se mi to jenom zdá? Ne, jsou dva stromy vedle sebe. To jsem v životě neviděl. Dva stromy vygenerované vedle sebe. Jakože, koukejte, tady je takové dub a tady je prostě, chápete. Takže omlouvám se lidi, měli jsme teďka malý takový problém. Měl jsem dostatek místa na mobilu, ale teďka jsem se nějaké věci vymazal, takže v pohodě můžeme natáčet dál, ještě 43 minut a 45, ne, ano a 45
sekund, takže jo, kvůli závadě musíme tohle video ukončit, pokud se vám video líbilo, pokud tak zanechte like, především odběr, nezapomeňte tohle video sdělit kamarádům, ať dosáhneme teda těm 20 odběratelům, protože chceme streamovat a čau.